Tak absolutně jsem to nečekal, poněvadž Kopanině se nám nedaří, ale myslím si, že naši hráči nepodali špatný výkon, že byli minimálně vyrovnaným soupeřem, domácí měli nějaký šance, ale myslím si, že o ten gól jsme si zasloužili vyhrát, zvláště pak po zbytečným vyloučením našeho Dobeše se kluci semkli, bojovali a dali jsme góla a to rozhodlo. Jsem zklamaný, protože zápas se pro nás vyvíjel si myslím dobře, byli jsme na to připravení, na hru Vilémova. První 20 minut si myslím, že jsme ovládali hru, ale bohužel po nějakých 10 minutách nebo 10 minut, po té 20 minutovce jsme byli trošku v křeči, tam bylo takové hluché místo, no a nakonec se to pro nás vyvíjelo dobře, že jsme šli do druhého poločasu proti soupeři, který hrál o 10. No ale to, co jsme si řekli v kabině, být trpělivý, snažit se to roztáhnout tu hru, dávat tam centry, to vůbec nepřicházelo a já vidím malou vůli za tím vítězstvím a z toho jsem zklamaný od těch hráčů. No jak říkám, no prostě tam byli, Dominik měl šanci, já jsem tam jednou střílel z otočky, ale a to bylo všechno, to je strašně málo proti 10, no. Já nevím, no tam všechno bylo potom přerušené, jsme nezakombinovali vždycky, každá čtvrtá přihrávka možná nervozitou se pokazila nebo nějaký faul a zase standardka proti nám a po tom gólu se ta hra kompletně zasypala. Stejně jako v Litolium jsme nebyli schopni, když jsme hráli na tři útočníky, jsme nebyli schopni v podstatě nic vymyslet. Rozhodující gól z trestného kopu, jak jsi to viděl? Určitě rozhodující gól, trestňák z vápna, spousta lidí ve zdi, nastavená zeď. Já jsem si hlídal svoji tyčku, nikam jsem se nehnul, nevěděl jsem vůbec, že se ten hráč rozbíjá, protože měl jsem prostě omezený výhled, není to výmluva, dal to na moji stranu, já jsem mu mohl jenom zatleskat, jak to pěkně kopnul. Nezareagoval jsem, protože jsem míč neviděl, není to výmluva, 1-0 jsme prohráli a myslím samozřejmě, že i díky tomuhle gólu, takže nezbývá mi nic než potrénovat a zvednout trošku hlavu, protože si myslím, že dneska jsme se těšili na to, že dneska nějaký body uděláme a bohužel se to nepovedlo. Je to první porážka s Vilémovem vůbec, navíc první porážka doma v této sezóně, jak hodně bolí? No bolí hodně, no, protože hlavně bylo vidět, že jsme s nimi mohli v klidu vyhrát a být úplně v klidu, mít to o 9 bodů a připravovat se na Blšany úplně s čistou hlavou. Teď prostě jsme se dostali trochu pod tlak a musíme vyhrát v Blšanech. No.